projektu 10-10-10 se budu pokoušet během 10 dnů v 10 evropských zemích plnit 10 tratí polovičního Ironmana. Každou etapu absolvovat podle nějakého triatlonu v té zemi. Kámo, co jsi tohle vymyslel? On miluje výzvy a když je může dosáhnout, tak toho neskonale vzbuzuje k další aktivitě. Jsi něco udělal? Tak to píchá, jo? Nemohu si vůbec ulevit. 2-3 dny a bude to třeba dobrý. A proboha. Může jít 2 poloviční aromeny dobře a ve třetím už to nepůjde. Polovině tratí se zastavilo docela podchlazený. This water is cold, really cold. A chtěli jsme extrém, takže máme extrém. Tam bylo jako fyzicky úplně největší vyčerpání. Máme tam Abdié, což je jedna z nejtěžších etap na Tour de France. Musí tam být prostě nějaká vrchkařská etapa, je to zajímavý. Potřeba pracovat s hlavou, s emocema. Bavili jsme se o tom několikrát, že to jako bude hodně bolet a že to bude hodně intenzivní. Spousta takových malých technik, které jako používá, díky tomu je tam, kde je. To strašně křičí do břicha, nevím, co to je. Jakoby, kurva, už takový věci nedělej.